Strejda Hrášek, koule zelená, černý knírek, jako frajer má. S kloboukem červeným vás zdraví a také bez únavy vás naučí, jak se spisy dělat má. Na Mendelce práci, na spisovce má, s úsměvem radí každému rád. Neomylný rádce poradí hned krátce, je to prostě náš Strejda Hrášek. Strejdo Hrášku, pověz nám dneska, jak zpracovat spisy bez nervů, to by byla pecka. Číslo jednací už tu nechci mít, ve spisovce chci mít navždy klid. Narozen byl v zeleném lusku, někde v labině u vodotrysku. Nechtěl rychle ztrácet čas a uslyšel svůj hlas. Na Mendelku rozhodl se jít pracovat. Práce se prý nehledá tak lehce, bude to těžká životní lekce. A tak rychle vyrazil, klobouk sebou přibalil a na pohovor se vypravil. Na Agru to šlo velmi snadno, Hrášek s knírkem je fakt terno. Hrášek dostal ale strach, když ho chtěli zkoumat, a tak utálil se dál náš hrách. Na lesárnu se přihlásil, potom se však zděsil. Chtěli ho lesní zvěři dát, Hrášek nebyl z toho rád, a tak utálil se dál náš hrách. Strejdo Hrášku, pověz nám dneska, jak zpracovat spisy bez nervů, to by byla pecka. Číslo jednací už tu nechci mít, ve spisovce chci mít navždy klid. Utálel se potichu až k místní menze, tam zjistil, že tam pracovat nelze. Chtěli ho na pizzu si dát a pak ho jít sežrat, a tak koulel se dál náš hrách. Strejdo Hrášku, pověz nám dneska, jak zpracovat spisy bez nervů, to by byla pecka. Číslo jednací už tu nechci mít, ve spisovce chci mít navždy klid. Dokulel se sám do černé kopky, tam nejsou okna, ale jsou tam vodní trubky. Uslyšel tam nějaký hlas a tak rozhodl se zas vklouznout do malé komůrky. Tahle komůrka, to je spisová služba, tam pracují kluci ze spisovky, jsou prý bezva. Hrášek ucítil tu křeč a tak dal si s nimi řeč, a tak se z ní stal náš Strejda Hrášek.